many people! Ah! Děcka, máme tu ask na mě, prosím, pod míč, všichni pod míč. Nebo na míč? Ne, tam budu já, můj zadek. Tam bude můj chlupatý opičí zadek. Oh no! Oh yeah! Bude to na YouTube, ne? Bude co? Na YouTube! Bude to na YouTube? Jo. Dobrý. Sedni ty. Sedni. Bacha, padáš! Jsi živej, zdravej, v pohodě? Plus! Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího videa. Pokud by se vám tohle video náhodou líbilo, dávejte lajky, budeme moc rádi. Dneska tu máme otázky. Jo, čau děti, tady na Tari Campu jsme, jo, víš tak? Takže máme tu otázky od dětí na mě, takový ask na Tariho, tak jdem na to. Tari, kdy jsi se naučil skákat? Pořád se učím skákat, ještě to neumím. já jsem se chtěl zeptat, jaký je tvůj nejoblíbenější flip nebo nějaký trik? Makako a kong do préca. Chodíš s Mínou anebo se Stáňou? Já nevím, to je docela složitá matika. Ne, samozřejmě Stáňa je moje manželka a Mína je kolegyně a se Mínou jsem nikdy nechodil, jo? To byl jen prank to video. Jak ses naučil, jakoby... Točit na TikTok? No. Tohle nemusíš umět, stačí být dement. Chceš, aby tvoje dítě bylo parkourista? No jasně. Nebo parkouristka? No jasně. To jako určitě moje děti budu chtít jakoby dávat k pohybu, určitě. Já budu mít v pokojičku dětským trampolínu, švédský bedny měkoučký, lehkou měkou podlahu po celým. Prostě lepší tělocvičnu, než jsem kdy měl já. Molitanovou jámu. Tam nařežu, no jasně, houbičky nějaký. Uměl jsi dřív korka? Jo, dřív jsem korka uměl v roce 2010, pak jsem spadnul na hlavu a už ho neumím. Povídej. Co tě přivedlo natáčet na YouTube? No, na YouTube jsem začal už točit v roce 2011, to je dlouho zpátky, a začal jsem točit parkourový tutoriály, protože mi psalo spousta lidí a ptali se mě, protože věděli, že skáču, jak se tady skáče bekon, jak se tady skáče kong, jak mám udělat lazy. A mě nebavilo jim to furt sepisovat, tak jsem se rozhodl začít točit parkourový návody a dávat je na YouTube. No a tak jsem začal a získal jsem prvních 30 000 odběratelů díky tady těm parkourovým tutoriálům a parkourovým videím. Kdy jsi natočil první svoje video? Když mi bylo 9. A hodně lidí se mě ptá, jak se stát známým populárním youtuberem. Počkej, dej ruku dolů zatím, jo? Známým youtuberem se můžete stát tak, že pokud už teď tušíte, co byste chtěli od nějakého youtubera vidět, ale není to na jeho kanále, tak to začněte točit vy. Jinak řečeno, dostaňte na YouTube něco, co vám tam chybí. Chápem? Umíš furt double side? Dlouho jsem ho nedělal. Na blaníku to dělal, ne? Jo, taky. Jakýho triku se nejvíc bojíš? Ne, nejvíc se bojím... toho. Gainera. Budou další díly parkour mýma očima? S Marou Hartmanem už 4 měsíce točíme další parkour mýma očima a asi ho nikdy nedotočíme. Bude Enjoy the Movement vyrábět boty? Možná, zkoušíme to, je to náročný. No, proč se u vás v Ukrajině jezdí autem po poli? Co? Teď po poli se jezdí v Česku, když chceš, ne? Povídej. U jakého triku ses nejvíc třeba rozsekal? U sideflipu jsem se nejvíc rozsekával. Sideflip je moje prostě slabina. No a proč? Protože ten trik umím tak dobře v úvozovkách, že když ho skáču, tak už u něj nedávám pozor. Nejčastěji se lidi rozsekávají u věcí, které už mají naskákaný. Tady nepřemýšlíš někdy nad tím, že bys si z domu pořídil hada? Fuj! Kolik ještě natočíš dílů s plným nesmyslné úkoly fanoušků? Do 20. mám v plánu natočit. Oh. Tady bavilo tě dělat snídaní na Ukrajině? Moc, hlavně mě bavila stání reakce, že jsem to zvládnul a neudělal jsem zase nějakou ňamku. Jaký byl tvůj první trik, co jsi kdy skočil? Přemet dopředu. Jo. Kvůli fotbalu jsem se naučil. Přeme dopředu. Od kolika skáčíš parkour? Od 8:45 ráno. Víš, že máš v lednici, máš okurky se znojma a já jsem se znojma ještě s kamošem. Takže jsi okurka? No, jakoby jo. Nevím to. Já to fakt nevím, co mám v lednici. Je to možný, já neříkám, že prostě nevím. To není ti líto, že ses přestal bavit se Smusou? Je. Když začínal, jaký jsi měl podmínky na parkour? No, hrozný. Nebyli žádní trenéři,
nebyly žádný tělocvičny, žádný trampolíny, protože jsme neznali nikoho, kdo má trampolíny, takže jsme skákali do písku na pískovišti prostě na dětském hřišti. Co bys dělal, kdyby na tebe nějaký děti natočili prank, který by nebyl předem domluvený? To už se stalo několikrát. Tobias udělal to, že všem dětem řekl, domluvil se všema, že když přijedu na návštěvu k ním, jako dneska k vám, tak mě budou nenávidět. To bylo fakt nepříjemný, protože já tam přijel a děti prostě, já jsem čekal takový to, jo, tady přijel, jo, fotku, tohle tamto. Oni úplně, ach jo, jako úplně naštvaný na mě, co tady děláš, my tě tady nechcem. A já úplně, to si děláte srandu, tak já jedu pryč. Já jsem normálně šel na stranu od těch dětí a řekl jsem, to byl asi pojď sem. Co s nima je, tyjo? Já jedu domů, já tady nechci bejt, oni jsou zlí. A po chvilce prostě, it's a prank! A já, ty vole, to byl fakt nepříjemný prank. A jeden ještě horší, ten se stal tady na louce. Přišel za mnou Taffy, minulej ročník byl tady Taffy, jako trenér. A přišel ještě Ivan, což je ze stání Bratranec. Oni natočili Máru Hartmana a Stáňu v posteli, jakože mě Stáňa podvádí. Přišli za mnou tíhle dva s tím telefonem, s tím záběrem a ukázali mi to a říkají. Tak, poslouchejte dál. Ukázali mi normálně záběr, kde Stáňa jakože spí s Márou a objímají se tam. A já úplně, ty krosu, ona mě podvádí Stáňa s trenérem. Tak jsem hnedka, díky, že jste mi to řekli, hoši, díky. Hned volám Hartmanovi, jako Márovi, tak a co si to dovoluje, že úplně jsem ho sprdnul tam úplně. A pak i Stáni jsem volal a pak po chvilce, po dlouhý, po hodině mi řekli, ne, to byl vtip jenom tady a já to si děláte srandu, já tady úplně pěním. Úplně jsem si říkal, je na by, že jo. Takže tohle byly nejhorší pranky v mým životě mezi náma, jo. Jak uděláš nesmyslným úkolům. Oh, on to nejí, tyhle věci se nedají jíst lidi, pokud byste na to měli žaludek, tak byste se měli léčit, protože to je nechutný. To co já dělám v nesmyslných úkolech je fakt nechutný. Tvůj nejoblíbenější parkour youtuber, když by ses jako by ty nepočítal, jestli. Můj nejoblíbenější parkour youtuber je Paša. Paša the boss. Včera jsme na to s dětskama koukali na jeho Instagram, on tam furt přidává nesmysly, co nikdo v životě nikdy neudělal. Jaký bys ještě se pořídil kromě králíčka zvířátka? Hada. Jenom králíka. Jo, opičku malou roztomilou. Já bych fakt chtěl opičku prostě s tím dlouhým vocáskem a já bych jí udělal hřiště doma. Žele mu trenéři říkali, že je 30 něco. Tak kecali, kdo to byl? Kdo to byl? Koudy, máš padáka, seber se a jeď domů. Já si dělal srandu. Tady byl jsi v té kadi budce na Ukrajině, no, jak jsi to dával do videa? No jasně, ty tam se kaká, tam nikde jinde nemůžeš. Jaký to tam je? No smradlavý. A tady proč jsi koupil zrovna Audinu? No hele, znáte takový to vaše vysněný něco? Třeba telefon? Tank. Váš vysněný tank, no tak já mám měl vysněný auto a řekl jsem si, že chci Audi A7, protože se mi líbila. Proto jsem si ji koupil pak. Protože jsem si na to vydělal za 4-5 let jsem si na to asi vydělával, no. Byla Táně naštvaná, jak ty natočil, že se strafil Newfeek. Jo. Jo. Ale ona ví, že jsou to pranky všechny. A je pravda, že jsi prodal Audinu nebo ne? Není. Hej lidi, ještě jedna věc. Nesmyslný úkoly fanoušků, tam je spousta věcí, které jsou fake, protože to je jednoduchý udělat fake. A protože děti tomu věří, že to fake není. Starší jako vědí, jak se točí videa, takže to chápou. To, co jsem chtěl říct třeba, že já jsem teď točil do jednoho dílu nesmyslných úkolů, že jsem vzal štětku na záchodě, používanou už několik. A měl jsem za úkol s ní, s tou štětkou někoho učesat, Stáňu nebo Juru. No a jak jsem jí vzal, jakože fuj, dělal jsem, že to je nechutný, pak je střih, já mám úplně stejnou štětku, novou, ve skříni, teda se nepoužívá na záchodě. No a tuhle jsem pak vzal a už jsem došel do pokoje a jenom jsem česal tu Stáňu. Chápem? Ale já jsem ji ještě namočil vodou normální z kohoutku, aby to vypadalo, že z toho něco kape. A vrak se natáčí všechny videa, všechny fejky, všechny filmy, prostě nějak to jakoby obejít. Tady
Chápem? Takže takhle jsem obešel já tenhle úkol. Vezmi štětku a učeš to s někým. Udělal jsem to, udělal. Jakou měla Staňa reakci vždycky, když přišla domů a viděla tu tvou pochutinku z videa? Řekla, ty nejsi normální, jak s tebou můžu vůbec chodit? No jasně. Tak lidi, jsme na konci videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dávejte lajky, odebírejte tenhle kanál, doražte na Tarikem, dole v popisku a mějte se, čau. Ahoj. Jo a pozdravujte mámu samozřejmě. A koho ještě? Babičku. Sousedy. A bráchu. Hada. Pozdravujte Hada. Sestru. Pozdravujte Ňufíka. A můj mám. Pozdravujte všechny Ňufíky, jo? Všechny Ňufíky.